Němkama odehráli první třetinu, asi myslím nejlepší třetinu na turnaji. Jsme dostali góla, vlastně ten gól nám padnul, když jsme měli 8 cíl my a oni žádnou a v tom oslabení zkrátka šli do vedení, pochopitelně pro Němky to bylo super a pro nás problém, nicméně dali jsme toho góla na 1-1 a já jsem tam neviděl moc chyb od mých hráček, takže třetina si myslím, že dobrá, tam jsme zahráli krásný výkon, ale bohužel nás dostali ty oslabení, jo. My jsme pak inkasovali hned začátkem druhé třetiny, pak bylo další oslabení, znova gól. Pak byla chyba, hrubá chyba ve středním pásmu, jsme zatěli kotou 4-1, tam už bylo po zápase. Na začátku jste měli velký tlak, myslíte si, že kdybyste dali první gól vy, takže vyhrajete? A věřím tomu, že určitě, protože by nás to nakoplo, tam to bylo vidět ke konci, že jak jsme tam dávali 6-2 všetci, tak ty holky zahrály 8 dobrých střídání. Ta část mezi zkrátka byl problém, no, jestli jsme to neuměli zvládnout hlavou, to 4-1. Tak určitě ty dva góly, které jsme dali na konci, nás trošku pozbudili k tomu, že hokej hrát umíme. Ale nestačilo to teda na výhru s Německem, ale doufám, že do příštích zápasů nám to pomůže. No, jelikož Německo už nás porazilo na kvalifikaci na olympiádu ve Weidenu, tak jsme věděli, že budou silným soupeřem a taky byli.